Ahoj, děti! Dnes se pustíme do strany 61. Začneme prvním cvičením. Zadání je zde krátké. Počítej. Počítat budete příklady, kde za písmenka budete dosazovat čísla. Jenom jedna nápověda tady ve třetí a čtvrté tabulce, až budete za Y dosazovat čtyřku. Tak výsledky budete psát do prvního sloupečku a když budete za Y dosazovat sedmičku, tak výsledky pište sem do druhého sloupečku. Obdobně tady se Z. Rozumíte? Já si myslím, že ano. Tak prosím, přerušte video a za chvíli si ukážeme a porovnáme řešení. Děkuji. Jdeme na slibované řešení. Tak, první sloupeček. Za V jste dosazovali osmičku. Výsledky. 84, 76, 68. Fajn, máme. Dobře. Za X jste zde dosazovali šestku. Takže výsledky těchto příkladů. 84, 45, 100. A tady pozor! Sloupeček, kde jste za y dosazovali čtyřku, takže vznikly příklady 87 plus 4, 72 minus 4, 69 plus 4, jsou výsledky 91, 68, 73. No, a když jste za y dosazovali sedmičku, tak vznikly příklady 87 plus 7, 72, minus 7, 69 plus 7, plus 7. Tak, a výsledky 94, 65, 76. Máte? Výborně. Tak, a něco podobného tady. Takže pod pětkou máme výsledky 60, 95, 78 a pod devítkou. 56, 99, 74. Máte všechno v pořádku? Perfektní. Gratuluju a jdeme do dalšího cvičení.